Já vám přeju krásný den. Krásný den u dnešního živého vysílání, které jsem avizovala jak tady na facebookové stránce Detoxikuj život, tak i na Instagramu. Nejdřív počkám, až se připojíte, až mi dáte zpětnou vazbu, že naše spojení funguje, protože tady je to z Wi-Fi trochu ošemetné, takže počkám, jestli mě slyšíte, jestli mě dobře vidíte. A hned, jak mi napíšete reakce, tak začnu vysílat na toto téma, které z mého pohledu je velmi důležité, ale hlavně strpčuje život mnoha a mnoha lidem, které znám. Ať už závidíte vy, anebo ať už závidí někdo vám, je to úplně jedno, pokud nějakým způsobem to řešíte, nebo tomu dáváte pozornost, nebo se tím jakkoliv zabýváte, tak je to zkrátka věc, která nás energeticky vysává. A myslím si, že v každém jednom životě je okamžik, kdy daný člověk někomu něco zazávidí. Ať už je to v mládí, nebo než nastoupí na cestu nějakého osobního rozvoje nebo vědomého bytí, nebo ať už je to právě teď, protože na té křižovatce stojí. A myslím si, že to stejně tak, ale funguje i naopak. To znamená, že někdo někdy něco záviděl nám. Víte, závist jako taková je zvláštní fenomén, protože když si to vezmeme kolem a kolem, tak je spousta společenství, kdy se lidé nějakým způsobem snažili uměle nastolit rovnováhu. A měli pocit, že pokud budou mít všichni lidé stejně, tak závist zmizí ze světa. To znamená, že fenomén závisti se zkrátka nějakým způsobem rozplyne nebo rozpustí. Ale ono to tak není, protože nejde o to, jestli ten člověk závidí nějakým způsobem nějaký hmotný majetek, nebo třeba peníze, nebo hmotné statky. Ale my většinou závidíme, když už se to děje, třeba zdraví, nebo vztah, nebo že je někdo zamilovaný, nebo že někdo má děti, nebo možnost vůbec děti mít. Nebo závidíme, že má někdo věčně úsměv na rtech, že se někdo umí udržet v dobrém rozpoložení, že zkrátka někdo dokáže mít radostný dny a neupadá do deprese a do nějakého stresu. Závidět lze zkrátka cokoliv, a proto v těch společenstvích, kde se snažili lidé, aby všichni měli všeho stejně, se stejně nikdy nedobrali do stavu, kdyby fenomén závisti zmizel. A víte, závist je klasická lidská vlastnost. Je to vlastnost, která tady vždycky byla a není tady od toho, aby nám strpčovala život, ať už z jedné nebo z druhé strany, ale je tady od toho, aby nám naopak život zkvalitňovala. Ale aby se tak dělo, aby se tak mohlo udát, tak je potřeba pochopit, jak závist funguje. A od toho je tady dnešní vysílání, takže já vás ještě jednou zdravím, aktuálně z Vietnamu, z ostrova, kde opravdu by se lidé dali spočítat na jedné ruce. A pevně věřím, že si toto povídání poslechnete, protože je z mého pohledu opravdu důležité. Já se ještě podívám, co mi píšete, vidím, že mě slyšíte, vidím, že mě vidíte. Já zkusím přidat na hlase. Doufám, že Wi-Fi není spožděná, protože v minulém vysílání jste mi psali, že obraz nekorespondoval se zvukem, takže doufám, že dneska to bude v pořádku. A jestli vás můžu poprosit, napište mi teď do komentářů, jestli dobře slyšíte a jestli se vám neseká obraz, abych věděla, jestli mám eventuálně opět pro příští živé vysílání změnit místo, nebo jestli je to tady v pohodě. Jinak asi jste poznali, že tady sedím v koupelně, takže toto je koupelna tady ve Vietnamu, na našem ostrově, a slyším i zvenku děti, takže já ještě než začnem pořádně, zavřu jedny dveře. Doufám, že mi to pustíte, aby jsme se slyšeli. Takže výhled nemáte asi tak fajn teďko, ale uslyšíme se rozhodně lépe. Neuslyšíte hlasy zvenku, aspoň doufám. A jdeme na to.
Já když jsem přemýšlela o závisti jako takové, tak mi došla jedna zásadní věc. Můj děda vždycky říkával, že závist je zavidění. A já jsem se ho jako malá holka ptala, jak to myslel, jaký zavidění. A děda vždycky říkal, víš, Barunko, závist je zaviděním. To znamená, že většinou závidíme to, co vidíme. Ale ta závist je schovaná až za tím okamžikem. Ten prvotní věm je, že když něco vidíme, co později závidíme, tak se nám to líbí. Většinou nás to třeba inspiruje, nebo se nám to líbí, nebo nám to vyloudí úsměv na rtech, nebo to v nás probouzí takovej ten pocit, toho přání, že bychom to chtěli taky. Takže to vidění, to prvotní vidění bývá dobré. A ta závist je za tím viděním. To znamená, že když potom jsme sami nebo v nějakém nedobrém rozpoložení nebo zrovna sami jsme v situaci, kdy se nám opravdu z našeho pohledu nedaří vůbec nic, tak se soustředíme vlastně na to, že ten člověk to má a my ne. A naše mysl nás totálně pohltí a vlastně nám ukazuje jenom ten neprospěšný aspekt. A ten neprospěšný aspekt je vlastně o tom, že my přemýšlíme o všem, co my nemáme. Nás už pak ani nezajímá, že ten člověk měl něco, co jsme napřed viděli a co se nám možná líbilo, co se nám pak hodně líbilo, nebo nás to inspirovalo, nebo ponoukalo k radosti. My už nepřemýšlíme ani o tom, že jsme mu to začali závidět, že jsme mu to začali tak trochu nepřát. Ale my přemýšlíme o tom, co všechno nemáme. A to je ten neprospěšný negativní aspekt závisti této vlastnosti, u kterého, když my zůstaneme zadrhnutí nebo zaseknutí v té fázi, o které teď mluvím, tak máme zaděláno na problém. Protože pokud my budeme stahovat naší pozornost kdykoliv a jakkoliv směrem, který je pro nás neprospěšný, to znamená, to, co z toho vyplývá, je, že my na něco nemáme, že nám se něco nemůže povést, jako se povedlo tomu druhému, že nám se nikdy nepodaří třeba vydělat peníze, dosáhnout úspěchu, otěhotnět, vypadat štíhle, mít hezký, hustý, dlouhý vlasy a cokoliv, jako cokoliv si tam dosaďte a na cokoliv my stáhneme tu pozornost a začneme o tom uvažovat tímto neprospěšným způsobem. To znamená, že my na to nemáme, my nejsme dost dobří, aby jsme na to měli, tak jsme právě v negativním rozpoložení a to je negativní aspekt závisti. Ne to, že se vám něco líbilo, ne to, že jste to chtěli, ale to, že ona stáhne vaši pozornost k vám a totálně podryje vaši sebehodnotu. To znamená, že vy si přestanete méně věřit a začnete na sobě hledat chyby. A začnete přemýšlet a užírat se tím, proč vy, když máte pocit třeba, že víc pracujete, nebo že se víc snažíte, nebo že víc napínáte síly, nemáte to, co on nebo ona. A pokud opravdu uvíznete v tomto bodě, nebo pokud vnímáte, že někdy v tomto bodě jste, tak vězte, že jste na poloviční cestě. A ta druhá polovička té cesty, ta začíná tam, kde tahle první polovina končí. A to je startovní čára, kdy vy můžete to svoje myšlení otočit a jakmile se vám bude kdekoliv něco někde líbit, musíte to do svého podvědomí vpravit jako inspiraci. Já mám na to opět takové malé cvičení nebo specifickou metodu, chcete-li, takže si to můžete vyzkoušet a pevně věřím, že vám to pomůže, pokud po něčem toužíte a vidíte to ze všech stran a i když se snažíte s tomu ubránit, tak prostě to tomu člověkovi občas nepřejete a nebo občas přemýšlíte o tom, že toho má opravdu o hodně více než vy a trápíte se tím. Nemusí to být jenom o tom, že mu to nepřejete, nemusí to být jenom o tom, že chcete, aby o to přišel. Tam už je trochu i zla. To už je, když opravdu se v tom brodíte hodně dlouho. Ale může v tom být takový ten koncept, že vás to trápí, že se tím fakt soužíte, že přemítáte nad tím, proč vám se to nedaří a jemu se to daří. To znamená, z tohoto konceptu se dostanete jednoduše, ale musíte tomu dát šanci, nebo pokud chcete, dejte tomu šanci a bude třeba to pár dní, eventuálně týdnu trénovat.
A je to o tom, že když se vám někde něco líbí, a teď pozor, když vás někde něco zaujme a hlavou vám probleskne myšlenka, že byste to chtěli také. A je jedno, že vám kamarádka zatelefonovala, že otěhotněla a vy třeba se snažíte o miminko. Nebo že vám zatelefonoval kamarád, že ho povýšili v práci a vy se o to snažíte rok, dva. Nebo že vidíte u někoho, že má krásný vztah s rodiči, třeba jste s ním na návštěvě a vy se s rodiči vůbec nebavíte nebo je nemáte. Nebo cokoliv podobného, jo, můžu zůstat i u hmotných věcí, že má někdo auto a vy jezdíte autobusem a zkrátka máte tři děti, auto byste potřebovali, usnadnilo by vám to život. Prosím vás, jakmile jakýkoliv takový okamžik nastane, že vy uvidíte nebo ucítíte, že byste zkrátka něco chtěli a že to ten druhý má a vám se to líbí, tak jakmile tam probleskne ta myšlenka, takový tý, to bych chtěla, tý touhy, jo, tý radosti, tak ještě než přijde ta druhá, proč on to má a já ne, na tu se vykašlete, tak se prosím vás zastavte a uvědomte si, že ta první, taková ta touha, ta radost, to přání, taková ta sekunda, my většinou jako lidé primárně to těm lidem i přejeme, než přehluší náš mozek a naše nastavení, ten program té závisti, to dobrý, než začne, proč on to má, proč ona to má, ty to nemáš, ty na to nemáš, ty to nedokážeš. První je takovej ten kmit, taková ta nuance té radosti, kdy vy vlastně s tím člověkem jakoby to sdílíte, kdy to tam vnímáte, že to tam je. A přesně v tomto okamžiku si řekněte, to je ono a to je nosná energie, extrémně silná nosná energie pro vaše přání. A v takovou chvíli je dobrý buď si vzít papír a tušku, a nebo pokud to nejde, jo, tak jenom se zastavit, zavřít oči, a nebo pokud to nejde, tak je nezavírat. Ale v duchu si říct minimálně tři věci, po kterých toužíte vy a dát do toho ten pocit radosti, toho splnění. To znamená, když vám někdo zavolá, že se mu něco podařilo, nebo vidíte pár, vidíte šťastný pár, vidíte, že se milujou a vy jste třeba rok sami a fakt se tím trápíte, tak prosím vás, jakmile taková ta situace nastane a vy tam vnímáte tu touhu a tu sílu té touhy, tak si řekněte vy tři věci a prožijte je, jako by se už staly. To znamená, pokud třeba toužíte po miminku a otěhotní někdo a vy vidíte nebo vidíte ženu na ulici s bříškem, tak si představte sama sebe těhotnou v tom pocitu, ve kterém jste byli ten první okamžik. Dál si představte třeba, jak chováte už svoje dítě a představte si, jak ho vedete do školy. Pokud chcete vztah a potkáte dva lidi, kteří se milujou, tak znova v té první vlně, než přijde ta závist, to zavidění, tak si představte, že sedíte s někým vy tam, kde to máte rádi, že vás líbá nebo že vás žádá o ruku. Představte si vždycky v té energii, než přijde to zavidění, sebe. A představte si tam sebe a nechte po těle rozlít ten pocit, že se to děje vám. A až to uděláte, ty tři spoty, ty tři okamžiky, tak to úplně opustíte a jděte z toho tématu pryč. Nedávejte tam šanci tomu programu, který závist přiživuje a který vnáší do vašeho života šanci. To znamená, začněte něco dělat, jděte si udělat dobrý čaj nebo kávu, nebo jděte ven se psem, změňte myšlenky. Pokud toto dokážete dělat pár dní, spíš týdnu, dva, tři týdny, tak uvidíte, že z vašeho života to zavidění neboli závist začne postupně mizet, myslím, ten neprospěšný aspekt té závisti a naopak z té závisti se stane neskutečně silný potenciál, který vy uplatníte jako raketový pohon pro to, co vy si přejete. A funguje to velmi rychle, funguje to velmi jednoduše a když tomu dáte šanci, tak se vám to povede. A já věřím, že se vám to povede, protože jinak byste nebyli na tomto vysílání a jinak by vám nešlo o to svůj život změnit k lepšímu. Takže to je o závisti z této strany a
pak bych chtěla ještě promluvit o závisti ze strany druhé, protože často se děje, že my máme závist zpracovanou a snažíme se na ní najít prospěšné, inspirující aspekty, ale nemáme zpracováno, když někdo závidí nám a když nám to dává najevo. A já kdybych chtěla být s tímto tématem rychle hotová, tak bych řekla, vykašlete se na to, to není vaše. Ale vím, že v první linii to spousta lidí nedovede implantovat do svého života, aby pokaždý, když jim někdo dává najevo, že jim něco závidí a nedej bože, když je to třeba vaše kamarádka nebo rodič nebo někdo z rodiny, tak vám to je líto a snažíte se vlastně snižovat tu svoji radost, aby ten druhej se neuzáviděl k smrti, tak vím, že to není úplně lehká situace. A víte, je opravdu nutný si v tuto chvíli říct tři věci. Ta první je, že ta energie toho zavidění, jak to mluvím od začátku, je opravdu silná. A ten člověk, pokud se nenaučí s tou závistí pracovat tím prospěšným způsobem, tak nemá šanci v tu chvíli to svoje jednání nebo chování směrem k vám ovládnout. Tím netvrdím, že byste to měli omlouvat, pokud vás někdo ponižuje, snižuje váš úspěch nebo vám podkopává nohy, ale tvrdím, že byste z toho, pokud to jde, měli hned odejít nebo ukončit telefonát, ukončit konverzaci a nepřiživovat to vlastní emocí, která pak může vlastně spadnout do té neprospěšné taky. To znamená, pokud vy cítíte, že vám někdo něco nepřeje, někdo vám něco ošklivého napíše nebo vám něco ošklivého řekne, prosím vás, utněte ten hovor nebo vymažte tu zprávu a vykašlete se na to. Nedávejte tomu pozornost. Druhá věc, okamžitě vaší pozornost odkloňte k něčemu, co se vám ten den povedlo. A mělo by to být něco jiného, něco aktuálního, pokud se vám ten den třeba povedlo něco dokončit v práci nebo ve vašem podnikání, nebo se radostně smát, nebo udržet prospěšné myšlení, nebo si dobře zaběhat, zacvičit, zameditovat, to je jedno. Najděte ten okamžik toho dne aktuálního a dejte mu pozornost. To znamená, zaměřte se na to, co se vám dnes nebo ten den povedlo. A ve chvíli, kdy se na to zaměříte, si představte ty emoce, které jste měli, když se vám to vydařilo. Pokud teď někdo říká, že se mu ten den třeba nemusí povést nic, tak oceňte třeba to, že jste ten den prožili ve zdraví, nebo že jste mohli dýchat, nebo že jste mohli chodit, nebo mluvit, nebo někomu pomoct, protože lidi, kteří věci, kterými považujeme za naprosto běžné a všední, nemají, je opravdu velké množství. Takže to je moje povídání. To je moje povídání na téma závist. Já pevně věřím, že to pro vás bude mít přínos, který to má mít. A chtěla bych vás poprosit, napište mi do komentářů, jestli tu metodu zkusíte, jestli to vyzkoušíte. A budu ráda, i když mi třeba za pár dní napíšete, jestli se cítíte lépe. Ať už někomu něco závidíte a budete tím tvořit vaše přání, protože to odkloníte do prospěšné roviny, a nebo ať už někdo závidí vám a vy se s tím dokážete lépe popasovat. Moc vám děkuju, že jste sem přišli. Jste tu v hojné množství. Dívám se, já večer odpovím na vaše zprávy. Pevně věřím, že se nezlobíte, že vysílám v tomto nestandardním čase, ale my tady máme posun. My jsme tady ve Vietnamu o 5 hodin dopředu a pro mě opravdu toto je nejzazší čas, protože pak následuje stmívání, večeře, sprchování dětí, uspávání dětí a tak dále. Takže proto vysílám v nestandardním čase nebo v čase, na který nejste úplně zvyklí. Takže ještě jednou díky. Díky za to, že jste. Díky za to, že se mnou spolu vytváříte projekt, který má enormní zásah, myslím, do lidských duší, protože ty zprávy, které píšete, komentáře, které píšete, jsou někdy tak dojemné, tak otevřené a tak hluboké, že mi dochází, že to má obrovský smysl. A já vám chci za to poděkovat, protože tohle se všecko může dít jenom kvůli vám.
Takže moc vám děkuju. Budu se těšit na další živé vysílání, které proběhne pozítří. A zítra odvysílám zřejmě na Instagramu, ale určitě najdete potom záznam i tady na Facebooku video, kde odpovím na vaše otázky, které mi posíláte ohledně Vietnamu. Takže pokud se chcete ještě na něco zeptat, tak mi to napište taky klidně pod toto video a já vám na vaši otázku moc ráda odpovím. Tak jo, mějte krásný den. Teď podle mých výpočtů byste měli mít v Čechách kolem poledne. Takže nechť máte krásný den, nechť se vám všechno daří, nechť se vám plní vaše sny a nechť porazíte závist, ať už z levý nebo z pravý strany. Protože ve chvíli, kdy to překlopíte, tak se změní váš život. Tak jo, mějte se krásně a díky.